That's it, Brian? Yes. Ahoj, takže dneska je 12.12. jsme v centrále a dneska tady máme vystoupení, protože je tu charitativní akce, takže si to užijeme. Tak to všechno patří k nám, tady k té milý slečně. Tak jsme tady všichni přišli z tréninku a čekáme na, až nám řeknou, že máme zkoušku, takže je strašná zábava. Tak čekáme. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Tak čekáme. Vůbec nevíme, kde budeme tancovat. To pódium pro nás vůbec není. Nemám slov. Čekali jsme tady. Takovou dobu. Nahlas! Čekali jsme tady takovou dobu. Kvůli. Nebudu jmenovat. Je to unavující, no. Aspoň Tomáš má dobrou náladu. To se radši nechce ukázat. Juniorky už trénujou. Ty vole. Yeah. Aha. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam. Nějakých 10-15 minut budeme vystupovat, takže se jdem připravit, veď Ani. Anča má trému